Takže jo, Melonkové, tady jsme skončili, jdeme na to, let's go. Já jsem normálně v koupelně olízla. Jo. Proč to olízuje? A dobrý? Koukej. Je to dobrý. Jo. Jako Adelo, nechci ti jakoby něco říkat, ale nemusíš úplně všechno strkat do huby. Jak je vidět pravá tvář Adely, tak jsem chtěl, aby vše bylo po seru na to. Davide... Jaj, přesně půlnoc a jedna minuta, Aďo, ty jsi nestihla vybrat kojníky. My si to mě mrzí. Tam promluvíme, zavoláme si na WhatsAppu, nebo popíšeme v klidu, prosím tě, jo? Co se děje? Co tam píše? Davide, já to řeknu jednoduše. Ty se divíš, když jsi mě s nějakou dospělou ženskou, která ti vykládala karty, řešil, tak se nediv. Něco jsi slíbil a nedodržel si to. Nějakou kartářskou, tiktokou. Ahoj, tvůj sen, děkuju. Nějaký... Budeš streamovat, když budeš vařit? Asi ne, aby nebyl vidět Honza. Vlastně. My budeme vařit taky spolu. Romantické vařeníčko. Anime, a už toho mám dost. Nechci ji vyhrát, Adelku, prosím. Jako zrcátko. Že ten Louis má... je hot, píše, že ten Louis má také. Co má? Louis. Louis. Jako ten karamelový. Jo, ten karamelový, ano. Ale nebyl dvakrát levnej, no. Kolik stál? Ať on tě neřešil, počkej. Byl v Gizu bez Google a ona říká, že o tobě mluvit nebude, to ti nikdo lže. Když je vykynal. Ta otázka. A co to bylo, že ta ženská mu vykládala karty, prosím tě, a říkala tam něco v tom stylu, že prej já brzo, jakoby, že karma něco. A karma něco. A že ta karma mě brzo dožene a že on ode mě bude mít klid? No kole, to mi připomíná včerejší streameček. Pokud jste neviděli, podívejte se na záznam mého streamu, kdy karma došla na pana Jimíčka. To nebylo o ne. Dívej se, to je jako já třeba, já s Kubou, taky nějaká fejková zpráva přišla, že on se mi smál, jo? Já jsem si to neověřil z více zdrojů. A nazdruhnul jsem Kubu, že prostě, že on se mi smál, tak tím pádem, že se s ním bavit nebudu, jo? Mm-hmm. Takže Adel, zkusí to ověřit z více zdrojů, nebo prostě pro... Tak si říká, ověřuj a prověřuj. Mluvit si osobně s tím člověkem. Byla. Jo, a... Uvidíš, co ti řekne. A že jsem to nenahrála, tu obrazovku. Ty dostaneš jak peš, piškote, vyjebany. Klásku, klidni se. Jinak píško zlípej. A je tam David ještě? No. Davide, jestli jsi ještě u Animouska, napiš tam, prosím. René, prosím tě, takový výrazy večer, prosím tě, ne to. Neříkej. Já nekecám, když jsem na tom streamu byla, ježiši, do píči už, ale. Aďo, uklidni se. Tak jako by mohla si to splíst s jedným profilem, jelikož že to koluje. Jak se kouká prostě. Onko, já říkám, ta je úplně hotová, prostě té pomůže maximálně nějaká psychiatrie, bohnice nebo já nevím, ale sama ze sebou asi nic neudělá, no. Tady fake, jo. No, že on tak David byl na té kameru. Sama si nepomůže. Že? Jo. Děkuji za okolí, za ružičku. Ale to je jedno, já tady se o něm nechci bavit. Mm-hmm. Uděláš nějaký nebo co to je? Kateřino Kolasová, děkuji za pan Dobroučku. Jo, Káťo, nebo včera, že jsem ti dala moderátora. Mm-hmm. Dostala si Káťo. To se vyplatí. Mít u ní moderátora. Pokážu přítele, ale za soukromý tryskáč.
Zvířecí. Proč si hrabe v nose zase? Anděl, dobrou snad. Jo. Tak jde pryč. My zdravíme Barču. Barču? Děkuji za mikrofon. Pokejte teď já mám na ruce, já jsem si s tou udělala na ramky takovouhle gumičku a takovýhle gumičky. Mm, pěkný gumičky. Tady ta třpitiva. Máte ty komentáře, jsem už nestíhá číst. Držte. Na dálku, jo? Já zatím si jdu vyleštit masku. Vyleštit si bambusák a masku. Já vole, na mrakodrapu. To je láska. Hmm. Tohle je ale hezký, ty že... No go, je. Takhle je vysoké ego šopaholika, jo. Tohle je ale hezký, ty žárovky, lásko. Hmm. Mm-hmm. Vybírám to nějaký efekt, promiň. Dobrý? Promiň, omlouvám se ti. Miluju tě. No jo, ať jo, mi to bude taky. Už jsem tě zdravil, Balčo. A víš, že bych tě nikdy nic špatného nedělala. Hmm. Jo, nemáš za co kát. To je jako vážně, co to má bejt. Co to má bejt? Davidek. Pusinka. Davčo, prostě my to těšíme spolu a v pohodě. A potom, když tak si zavoláš za Adelkou. No, nezavolá, určitě ne. Davide, já se tady nebudu řešit, ale prostě jsem na tom streamu byla. Bavili jste se s tou kartářkou i o mně. Ano, Aďo, všichni řeší tebe, protože jsi největší celebrita a veřejně známá osobnost. Nedělej blbýho. Jaj. Můžeme někdy spolu zavolat. Mělko jedno. Ale Káťo, když budeš někdy vysílat, tak toho tak já můžu jít na okno klidně. Ahoj. Ne, já jsem pádel a kapeláci. Ale je to fuč, fuč výhe, nevadí, nechce to tak. Zelo paty. Já ty si koště, ty paní. Klid, lásko, ale... Já jim odpovídám. Animace neroz... Tak to on zapisuje. Ahoj, Kýřinko. Co, jupí, tvůj sen, teď nechápu, proč píšeš jupí. Pomalu, kurva, Sandruš, v klidu. OK, můžeš. Na WhatsApp, jo? Tak ať si to pošel Animousovi, mě to nezajímá. U mě ten... Mě to nezajímá. Člověk skončil. Já mám nový vztah, nový život. Jo, v podstatě jsme... Tluchta čára, jde se dál. Tak, zatryskáč, a co jako? Ježiš, nechte mýho Honzu už na pokoj do píči. Háďo, slušně, sledujou tě i malé děti. Nechte ho bejt. A mám vás lidi fakt akorát tak to... Vy máte v práci volno, děláte denní a zase nehledíte všude něco. Jste fakt trapný lidi, opravdu. Mm-hmm. Hej, proč lidi nadáváte, nechápu, proč? Klid, lásko, hele. O, tak Izabela by se ho nezastávala. Hej, proč mu říká klid, lásko, když on je úplně v pohodě? Jediný, kdo se tam rozčiluje, Adela prostě. Ne, ne, kulas. A to je klasika. Tak zprostá aspoň. Míšova se ptá, proč jsi zprostá? Já se snažím být v klidu monulí, ale s Davidem to prostě nejde a nikdy nepůjde. A já budu upřímná, já i kvůli Davidovi nejdu na tu chatu. Hmm. Ale no tak. Já tam budu. Já tam nech. Že jsi vyhrála, jak se máš, jak se dneska cítíš, máš chutě dneska se, ne Milonkové, těhotná byla včera, dneska už ne. Chci. No Rastislavé, se podívej na sebe, ty čistá svině. Čekáme, sklidu. Ok, beru zpátky. Kulásek taky už chytá nervy. Samozřejmě. Tady jsi šet na chodbu, lásko. Na chodbu. Že tady v patře jsou děti, že jo, tak ať tě nespudíme. No jo, a jo, od kdy ty jsi brala nějaký ohled na nějaké sousedy?
Hele. Pohodě, Amire, po práci, po odpolední, pohoda. Já jsem se měla dobře, dokovat se nečetla komentáře u Animouse ty hroty. Tak myslí ty hroty a to. No. A vymůže svoji půlce. Mě neviděla, tak co jako ostatní mě viděli, to je chyba. Nedává si pozor. Jako, neřeším. To je dobře, tak to je nějaká, ej, tak. Ale má si Adela nějaké ADHD, že? Se podívám, asi jakoby furt s něčím hraje, prostě odepisuje. Ona prostě nevydrží streamovat a věnovat se tomu streamu. Ona prostě vždycky musí dělat něco jiného. Víš, pouští písničky, tady ťuká něco, prostě hraje si tady, víš, jako neudrží podle mě nějakou tu koncentraci, pozornost. Kocovina byla úplně velká. Ještě s dvojkou jsem měl vlastně ráno z, no, na tu krvi, no. Děkuju moc. Děkuju, vážím si toho. Mám to takový repríza. Tvoj sen to nemá cenu, protože to prostě nemá. Já teď pak chcípám na hlavu. Jakoby a mě... Lidi jsou závistivé svině. Ale jako co zavídí kdo, nebo já nechápu. Ne, mě to čeká zase za 14 dní, takže asi tak. Ty tam máš tak... Amir. Jo, mám tam Amir. Ježiš, takovej pošuk. Děkuju, Amir tam je zlato. To je hrozný taky debil. Jsem upřímná. Jo, toho si vážíme. Děkuji za upřímnosti. Děkuji, Jindřiško. Ahoj, bráško, ahoj si, čau. Amir je debil. Adela se neumí chovat slušně, víš, Aďo? Ona nevidí můj chat, ona vidí svůj chat, jo? Musím, Amire, to bych nedoporučoval. Avis, čau. Avis, zdraví Adelku s Honzou. No, ahoj. Při Amire, budeš s ním uvěřit, že fotkami dopadneš blbě. Oj. Bacha. Počkej, Ivis, to je ta o toho Pepi? Ne, to asi ani ona je. A to Ivan Záruba, se to za... Ej, žádný hroty tady, nebo vás tady rozsadím všetky. Dobrou chuť. Děkuju. Nebudu se uspívat, když nechci. Ano. Já se uspívám v soukromí na Honzu. Soukromí. Priáď, usměj se, ne, úsměv to je moje soukromí, to tady dělat nebudu. Jak se konu, jo, nedají věci. Nebudu odpovídat na tady otázku, děkuju. No tak nemáš spamovat ani, kdyby tě ne to. Zdrouchu, děkuju. Já mám bábovku od Honze. Ne, já to neřeším, však pojď, Amire, my víme svoje. Dobrý. No. Co ještě užu si? Tady já chci. Co chceš, Vikinko? Ahoj, Soni. Ahoj, Soni. Dobré ráno. Už je ráno. Je čtvrt na jednu. Ještě není ráno. Děkuji za sledování. Zdravím tě. Ty jsi trapná. Ale velice. A tak pár do pici. Sandra tě pozdravuje. Děkuju. Děkuju za apríl. Dneska majonézy, jo? Dneska nemám majonézu. Už jsem měla. Co nového? To je zdravá, no. Všechno při starém. Člověk chodí do práce, z práce, utíkáhaný. A tak. Co? Jo, dobře, Davide, děkuju za to video. Přepošlu dál, když tak. Mm-hmm. Jo. Prosím, že to ani Honza vidět nechce. Ale jestli mě chcete vidět, tak proto musíte něco udělat. Nic není v dnešní. No, musíte si... No, asi všechno stojí peníze. Zatryská, ať se ukáž. Vypít flašku Jacka Daniels na ex. Toť ceník. Dobre. A mě by fakt zajímalo, že jo, protože vím, že Adela si pravděpodobně sleduje i teďka, že jo, moje nějaké videa, asi ne úplně všechny, že jo, ale mě by zajímalo, jestli Adela třeba kouká na tuhletu sérii Zpátky do minulosti, kterou točím,
jako co si říká v hlavě, víš, jakože tyjo, tak jsem se krásně měla, takový věci prostě všechno, výplaty prostě, byty hezký, víš, a teďka jsem úplně v hajzlu, víš, jakože reálně mě zajímalo, jestli když Adela kouká na tohleto, jestli jako by se nad tím třeba zamýšlí a řekne, ty vole, to jsem dopadla, nebo víš, jako, nebo to má třeba úplně na párku, nevím. Ještě řasenek. Děkuji za sledování. Hej, neblázněte. Kolik? Ježiši Kriste. Já se na to nemůžu dívat. No a co, takže? To jako dnešní doba. Není za co, Soninko. Ty to nevěděla, já jsem ti to řekl. V pohodě. Hlavně to šíř dál, jo? Děkuju. Ale Baruša, nejsem na to. Na sledovanost. Já taky ne. Pokra. Ale Štefa s Vejbinou to tvůj sen zvraceli, jo? No, oni blinkali, jakoby. A víš, jak je bábovka s tatarkou? Dobrá, vy nevíte, co je dobrý. Tak bys do zoo, tady nemusíš ani být. Super kombinace. No, ahoj, Samudo. Pozdravuj na Sibiři. Sibiřana. Ty jsi škádej. Ty jsi škádej, bum. Prý, neřešte jídlo. Amire, tak si objedni, já nevím, třeba buž asi, ne, to nestihneš, ale to je jedno. Říkáš na donut. Ivis. No, Ivis přijde donut, jakoby. A ty to tam ty lásku loukám, to je dobrý, jo. Tam, že ne. A budeme dělat blbosti možná. Možná. Možná také. Možná. Možná. Na jedla červené zelí s tatarkou. Mňám. Červený zelí s tatarkou, mňám. Mňám. Já to nechala, ano, a vy si? Taková těhotenská dobrota. Co potřebuješ? Specialita. Kajdu zlatá. Nevidím tě, nevidím tě, co potřebuješ, a vy si, píš. Jsem to psíka, suchvám tak, jak oni ke mně. Vždycky. Miluji tě navždycky. Nikdo nás nerozdělí. A mě nikdy nepřijdeš. Hlasně. Chleba s marmeládou a hermelín. Vynikající prej. Co? Udělám domácí bulky a uděláme pořádný burgery. Samozřejmě, brášku, uděláme burgery. S tím počítej. Barbeládu nemůžu, no? Orgie. Není. Mňávky se dostat s hoštěcí musí být dobrá. Prý, já žeru tatarku s rohlíkem. No ty kráso. A to se nepodělíš. Nabídni. Já bych tatarku mohla mít všude. Úplně všude? Holky, co říkáte, že bych si dala tatarku jako masku na obličej? To můžeš dát Honzovu tatarku, no. Jaj. Dobrou chučem. Já jsem hodně arrogantní. Pokud si ní dáte. To máš pravdu. U tohohle videa. Já jsem ten nejžebravější na TikToku. Na celém světě. Jsi zapomněl, já jsem nejvíc žebravá přece. Já jsem bezdomovec, feťák, alkoholik. Hej, spousta lidí jste mi říkali v komentáři, že to je prej Peťa Kraus. Ale to není on. To není on. Já budu být na to kurlovi. Alkoholik, a tak dále. Kocka, špína. Ano, aj vys. Povídej. Ještě nejdu na to. Co to má na křichtě? Hej, že by maska? Ale tvoj servo namíšel za tebou. Maska nebo placka? Pojede. A běžte do komentáře, z jakého je to filmu. Tam budou všichni. Jsem už dala na tom na FB. A já budu jen kurva žebráka teda. Hustý a mire. Podáme se někde ruce. A víš, jestli je to na mě, tak to máš pravdu, no. No, ty si já jsem grá za sobě. A ještě, já jsem protivnej. Já jsem ještě protivnej, bacha na to. Jo, já jsem taky protivná, když se to nic nedělej. A arrogantní jsem. Ano. A zlá. Jo, ano. To a ještě jsem tyranka. Ano. Hezky jsi to řekla. Děkuji za sledovačku. Souhlasím. Honzo, za co se ukážeš, kde mě tohoto skáče? Čichčoku nebáš.
Já taky. Ty máš co? Majonéz voj na vaše pomazka a mě nebyť si chutí. No, nebo zalva. On se ukáže i zalva. Mhm. Savička. Ano, to už hrála. Že ti to baví. Baví, no. Aspoň mám body. No, jo, no, máš body. Kojne. Já ne, prý, a ukážu tu mýka. To bylo na koho? Jako myslíš zalva? Nebo co? No. Jo, že se Honzo ukáže klidně i zalva. Zalva. Když skončíš v kamě. A říká, tady Miša psala, jestli ukáže i pindíka. Zalva. Pindík je soukromá věc, to můžu vidět jenom já. Hmm. Parádička. Honzo, ukáž ptáka. Tady. Jak to mám vědět? Honzo, ukáže. Mě pindíka. Lásko, fakt. Prý, já klidně toho lva půjdu, jestli ukážeš pindíka. Já mám, já nemám pindíka. On má tak nemám. Čabajku. Čabanos. Bože. Bo, vidíte kvaly? Baterika posunula, ne? Je, děkuji za tu hvězdičku odběru. Já myslím, že stačí, ne? Možná za to, že... Okay. Loket, Honzi. Loket, taky loket mám taky, dívej, vidíš to? Taky mám loket. Okno, loket. Ty máš kačinku, ano. Já mám kačinku, kde mám. Mám v tom lidský kačinku. A kde máš ty kozy? Vracím. Kingu, vracuju květáka. Ahoj. Vracuju květáka. Hej, vy jste tak zlí, proč jste tak zlí? Lidi. Nám to povědět. Lidi nejsou zlí, oni se chovají tak, jak se chová Adela k ním, nebo chovala. Jist. Nehraju Kevinku Fortnite, ale hraju pěkně na nervy. To umím najít. Na nervy umím najít. Jsem to nepoznala než Míšu. Jestli dobře, tak běž k Mišce. Děkuji, že jsi tu byla. Hmm. Míška se nevysílá, ale ještě tady. Co? Jo, Míša asi vysílá, ona je u Animouse, brouku. Teď mi to říkal, protože je u Animouse. Hmm. Co tam hledá v té skříni? Dobrý den. Co říkal Zlato? Jo. Co je? Jaj. Jestli to máš. Jestli, co to je? No to co to je? Co to je? To je křeček, ne? To není křeček. To není křeček. To není osmák, ne? Činčila. Jo, je to osmák, ano. Ale osmák ten rozkouše všechno, ne? Ne, rozkouše. Papa, tvůj sen. Ten je krásný, pane bože. Adel, ty jsi chtěla úplně všechny zvířata, očividně. Akorát, že se o ně bude starat, to nevím. Chlape. Ne, to je holka a je už březí, už vidím tady, že už budeme mít malý. Ahoj, ty jsi krásná. No, bude slaná na YouTube, možná. Ty máš vlastního tátu, viď? Jste krásný, zlato. Já jsem měla dva osmáky. Jo. A dopadl jako Morče a králík, předpokládám. Posrali všechno. Posrali všechno. Ty umři, čau. Tam tak druž, děkuju. Tak já to šáhneš, to posereš. Ale krásné. Princezna. Děkouka, ježiši. Kdo je slavná? Užijte to. Podívej se do toho celu. Klid zlato, ne? Teta hodně rychle chodí. Jo, jen to ještě teďka spalo před chvilku. Ježíš pinkala. Hm.
Bu, bu, bu. Jinak, kdyby někdo chtěl, za chvilku podle hmatu už cítím, že už budou malý, takže kdyby někdo chtěl, tak... Ona bude pinka. Mhm. Juj, ty jsi těhotná. A jo, ty taky. Máte to společný. Březí. Jo, březí. Budou malý osmáčci. Budou. A malé adeuky. Máme na granulky, máme na granulky. Jo, prostě. Ono to je. Tam to hodíš, tam to je, když to máš. Jo, a napiš do komentáře, jestli někdo z vás má doma osmáka. Jo, chodčený, jo, prostě. Jo. A jako vypadá to jako i křeček, no, jako. Vidíte, že to není týraný, že to všechno má. Teď vypadá spokojeně. Všechno. Tak německý granule, že ty potvorko? To už se vydrahí. Tak ono to stojí dvakrát víc jak z Česka, ale zase je to kvalitní sutroní, že jo. Tady ukážu ocas. Tady máš ocas, vidíš? Tady máš ocas. Spokojená? Říkám, kdyby někdo chtěl, napište mi potom během 3-4 měsíc do zpráv a můžeme se domluvit. Mám ještě dvě samičky, takže budou ještě taky březí, a takže pro všechny se dostane. Okay. A pejsky váš kde? Trenou se. Pejskové spínkají v boudě. Mají svoji boudu a spínkají ve své boudě. Oni jsou venku. To chce klid. Jsou venkovní pejskové. Tak se nerozčiluj miláčku, ale. Tak ale zpátky základ. Animousy. No? Řekni něco tomu Honzovi, jste rozčiluje. Proč? Honzo, nemáš se tady rozčilovat, říká Adelko. Já se chovám tak, jako oni k nám. Já vím, ale tak musíš to střebát, ano, ujat. Čuk, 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 čuk. A dej výdech. Čuk a zdar. No a to. Mamačku, jsem tady. Vždycky budu stát při tobě. To je sranda, je všechny. Ano, a Visku, proto máš tu možnost blokovat. Míša to za chvilku zapne, my už se tady ukončíme za dálkou a... Ukončí a prvé s Honzou vařit. No, rozloučíme se hezky. O půl jedny ráno. Popřejeme si dobrou noc. Dobrý co jsi psal? Ukážu, když se krénut. Neukážu, bohužel. Děkuju za ružičky. Poslední duel, lidi, tak se snažte. Děkuji za všechny růží. Poslední duel, lidi, tak šup, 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 jedeme, jedeme. Jedeme, Míky. Jsem tady vždycky vzal, to je tak krásný. On dělá to tady, já. Je asi k Míše. A rýpe něco. Jo, já půjdu Míše na okno, ale. Přestan tam je kecat do života. Ej, nechci ty dva, prosím, na pokoji. Děkuji. Není si svůj život a pak řešte ostatní. A co jako v rundy, tak jsem mu tohle to řekl, je to pravda, je to hezký. Děkuju jako tur za parfém. A něco? To je hezký. Když tam rýpe tu ruku. To myslím, dobře. Jo, aha. Ty bono... Jo, 102,9k lajků, cože? Ty bono. Tak to ty, dobrý. Jo, aha. Míšo, šetři, ty jsi mi dala dneska odběr, děkuju ti za odběr. Já mimo Míšo, kameru. To říká, pokud si přišláš teďka, takže... No tam objímá si, že? Preview. No, tak zase jdi, bohem. Dobře. Já říkám, že to krásně, tak nemím si být hnusná. Kouka. Děkuju za cínky. Koukáš krábe se. Lidi, poslední 5 sekund, tak se snažte trochu, ne?
Smažte se trochu. Bombíky, vole. Mám Honza. Dobře. Omlouvám se. Tam proč tam furt to? My se snažíme, ale... Lípe se. Karotko, prosím tě. A když se jsem... Ona si to už... A mě to velmi blokoval. No však, jenom blokuj, nenervuj se, víš jak. Děkuju za vítězství. Gratulace, upřímná. Děkuju. A no tak. Ván. Uražíte. Nemá to cenu. No to podívej na sebe. Však jo. Můžete mi i poslat jídlo, jako do Olomouce, to můžete celkem možná dojde. Já jsem dostala britavku. Ale kolik jsem jí zablokoval? Ne, zklumil jsem tak asi 200 lidí ze 300, tak... tak asi tak. Můžu prachu. Čus. Lidi, jestli chcete vidět animouska, běž tak výše. Dej maště. Hej, proč se ta Adela furt škrábe, prosím, já to nechápu, jdu nějakou tu. Ano. Vurty, ty skoč do zdi. No štání. Aj. Tak jo, Mišo, budeme čekat, až ty to zapneš a ať ti dva v klidu dovaří. Hello, funny, přišel si pozdě, všechno už je po všem. Ty jsi usnul, chudáku. Honzo to nemůžem si to. To vám poloučím. Děkuji, že jste tady byli. Animouskovi moc děkuji za duely. Vážím si to. To je poprvé, co dal duel. Takže děkuji moc. Děkuji za všechny dárky. A prosím, u Animouska začněte se trochu chovat. Chováte se jako idioti. Promiňte, že to musím říct. Ale chováte se fakt jak někteří, jak idioti. Čau, my jdeme vařit. Žmelnkové Adela šla vařit o půl jedny ráno a všem vám zkazuje, že jste totální idioti.